další kolo divize C, naše domácí utkání FC Přední Kopaniny proti FK Čáslav. Jsme tady měli rádi. Je to tak, ve čtvrtek nás opustila legenda Kopaniny, nejdříve dlouholetý hráč, pak fanoušek a člověk, který to tady miloval a my jsme měli rádi jeho. Jmenuje se Karel Mako, dělal tady i funkcionáře prostě. Pojďme teď zazpomínat na Káju, který nás opustil, a poprosím kluky a vás všechny čestně po památce dáme minutu ticha. Yeah.